krásný, to se mě líbilo. Zábavný. Hrozně moc, bylo to moc pěkné. Představení se mě moc líbilo, překvapilo mě. Mimořádná spokojenost. Viděli jsme řadu souborů, ale tohle bylo něco úžasného. Já jsem byla úžasně překvapená, velmi se mi to líbilo. Samozřejmě jsem se celý divadlo smála, i když se nikdo nesmál. Ale vůbec mi to nevadilo. A jsem spokojená.